jsou dosavadní kouč juniorky Robert Svoboda a současný trenér obránců Martin Hamrlík. Ten ale bude muset nejprve uhradit pokutu, kterou před více než 3 lety nezaplatil. Když Martin Hamrlík v roce 2013 končil kariéru, měl zaplatit pokutu 10% ve výši platu za filmování. To ale neudělal, a tak částku až kolem 20 000 korun bude muset uhradit teď. Hamrlík se Svobodou už vedli dopolední trénink. Taková byla včerejší reakce fanoušků na 6. porážku v řadě. Tam přišla doma s Libercem. Vedení Zlína nakonec odvolalo Rostislava Vlacha s Jurajem Juríkem. Naopak úplně jiná situace panuje v Liberci. Plníme to, co máme, vychází nám to, golmani skvělý a jen tak dále pokračovat. No. Výhra 5-0 byla už 11. v řadě, navíc posunula bílé tygry už na druhé místo v extralize.